službě, chtěl bych mezi námi přivítat hosty. A v úvodu jste slyšeli zvony. Již minulý týden zazněly zvony a je to takové, můžu to použít i pro děti, takové slovíčko krátké. Když něco zvoní, nebo když zvoní, většinou to oznamuje začátek nebo konec něčeho. Zvonění ve škole oznamuje začátek hodiny a zároveň potom i konec hodiny. Když zvoní ráno hodí, oznamuje to začátek dne, že máte vstát a nachystat se do školy. Nebo do školky. A právě zvony v kostele oznamují většinou začátek bohoslužby anebo nějaké jiné významné události, třeba pohřeb, křest, dříve třeba korunovací. Ale pro nás křesťany, když právě slyšíme zvony, měl by to být začátek bohoslužby a měli bychom vlastně si vzít trošku příklad i z té hodiny ve škole, kdy děti by již měly být připraveny, nachystány, připraveny pomůcky, tak když my slyšíme zvony tady v modlitevně, tak bychom se měli stišit a již se připravit na bohoslužbu vnitřně a soustředit se na to, aby na nás Bůh mohl působit. Nyní přečtu čtení z Izajáše 35. kapitoly. Poušť i suchopár se rozveselí, rozjásá se pustina a rozkvete kvítím. Bujně rozkvete, radostně bude jásat a plesat. Bude jí dána sláva Libanonu, nádhera Karmelu a Šáronu. Ty uzří slávu Hospodinovu, nádheru našeho Boha. Nyní zaspíváme společnou píseň z kancionálu číslo 37. Pane drahý náš, děkuji ti za to, že zde můžeme být, že se zde můžeme scházet, že ty seš zde s námi, že ty chceš na nás působit, že ty chceš, aby i naše tělo rozkvétalo pro tebe, aby naše srdce mohlo být nasyceno tvou láskou. A děkuji ti, že ty jsi zde s námi. Děkuji ti za to, že ty nás chceš vyučovat, že nás chceš posilňovat do dalších dnů. A tak tě prosím, abychom se dokázali zde stišit a přijímat to, co ty máš pro nás dnes nachystáno. Prosím, poženej nám chvíle, které zde budeme trávit. Dej našemu kazateli hodná slova, aby v nás mohli zapustit semínka. Amen. Thank you.
Žalmu 147. Pějte Hospodinu píseň díků, zpívejte našemu Bohu žalmy. Hospodin buduje Jeruzalém, shromažďuje rozehnané z Izraele. Uzdravuje ty, kdo jsou zkrušení v srdci, jejich rány obvazuje. Hospodin se ujímá pokorných, své volníky snižuje až k zemi. Hospodin má zalíbení v těch, kdo se ho bojí, v těch, kdo čekají na jeho milosrdenství. Pějte Hospodinu píseň díků, zpívejte našemu Bohu žalmy. Žijte v Kristu Ježíši, když jste ho přijali jako Pána. V něm zapuste kořeny, na něm postavte základy, pevně se držte víry, jak jste v ní byli vyučeni. Znovu a znovu vzdávejte díky. Thank you.
Evangelia podle Jana, 5. kapitoli, od verše 1. po verš 18. Byly židovské svátky a Ježíš se vydal do Jeruzaléma. V Jeruzalémě je u ovčí brány Hebrejský hebrejský Bethesda, a u něho 5 sloupořadí. V nich lehávalo množství nemocných, slepých, chromých a oklnutých, čekající na pohyb vody, neboť anděl páně čas od času sestupoval do rybníka a vířil vodu. Kdo první potom zvíření stoupil do vody, býval uzdraven, ať trpěl kteroukoliv nemocí. Byl tam jeden člověk, nemocný již 38 let. Když Ježíš spatřil, jak tam leží, a poznal, že už je dlouho nemocen, řekl mu: chceš být zdrav? Nemocný mu odpověděl: pane, nemám nikoho, kdo by mě odnesl do rybníka. Jakmile se voda rozvíří, než se tam sám dostanu, jiný mě předejde. Ježíš mu řekl: vstan, vezmi své lože a choď. A hned byl ten člověk uzdraven, vzal své lože a chodil. Toho dne však byla sobota. Židé řekli tomu uzdravenému: je sobota, a proto nesmíš nosit lože. Odpověděl jim: ten, který mě uzdravil, mi řekl: vezmi své lože a choď. Zeptali se ho: kdo byl ten člověk, který ti řekl: vezmi je a choď? Ale uzdravený nevěděl, kdo to je, neboť Ježíš se mu ztratil v zástupu, který tam byl. Později vyhledal Ježíš toho člověka v chrámě a řekl mu: hle, jsi zdrav, už nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. Ten člověk šel a oznámil Židům, že je to Ježíš, kdo ho uzdravil. A proto Židé začali Ježíše pronásledovat, že takové věci dělal v sobotu. On však jim odpověděl: můj otec pracuje bez přestání, proto i já pracuji. To bylo příčinou, že Židé ještě více usilovali Ježíše zabít, protože nejen znesvěcoval sobotu, ale dokonce nazýval Boha svým vlastním otcem. A tak se mu svět stavěl na ruky.
před sebou další setkání Pána Ježíše s jedním z lidí, tak jak se o nich dočítáme v Janově evangeliu. A tak už se nám to řadí vedle sebe. Nejprve takový typ člověka upřímného a zbožného. Řekli bychom, že Nikodém, se kterým Pán Ježíš rozmlouval v noci, byl možná ten správný zákoník. Zbožný muž. Pán Ježíš ho zaujal a chtěl s ním strávit čas. Pak máme vedle Nikodéma elity izraelského národa, ženu, kterou považovali za jakéhosi vyvrhele spolu s celým lidem samarským. Žena Samařanka. A Pán Ježíš s ní hovoří u studny. Ta žena byla zdravá, ale měla za sebou velice pohnutou minulost. A Pán Ježíš před ní otevírá úplně nový život. Jestli bylo něco v jejím životě pokaženo, tak to byla její minulost a byla poskvrněna její duše. No a dnes máme před sebou člověka, který byl poznamenán tělesnou nemocí. Nevíme přesně, o jakou nemoc šlo, ale vzhledem k tomu, že tam šlo o rychlost, tak předpokládáme, že měl nějaké tělesné postižení, které mu nedovolovalo nějaký výrazný pohyb. Kam nás tedy zavádí dnes evangelista Jan? Rybník, který se jmenuje Dům. Dům milosti. Bet Chesed. Židovsky, hebrejsky. Dnes rybník svaté Anny. Rybník, rybníček, bazének. Tak měl trochu větší bazén. Nic velkého. Možná si vzpomínáte, kdysi vy starší, na jméno Jaroslav Dítl. To byl člověk, který psal scénáře a byl autorem takových výborných seriálů, tak se říkala, že to byla taková jeho ironie, že seriál o koních se jmenoval Dobrá voda a seriál o přehradě se jmenoval Velké sedlo. Tak dneska máme před sebou rybník, který se jmenuje Dům. Dům milosti. K tomuto rybníku člověk přijde z Olivové hory, nedaleko je Getsemanská zahrada, tak přijde ovčí branou. Ta ovčí brána, jakkoliv nebyla, nebo není daleko od chrámu, tak přece jenom nebývala v té době tak často využívanou. Skutečně je to taková jako jakási vedlejší brána a zdá se, že náboženští představitelé své doby tudy moc nechodili, pokud vůbec. Ono totiž to bylo nebezpečné, protože tam by se setkali s tou bolestí života. Tam byli ti nemocní kolem shromáždění, kolem toho zvláštního rybníka, rybníčka. A nechodili tam nejenom proto, že by možná viděli tu bídu, ale že by se možná i dotekem rituálně poskvrnili od těch, kteří tam leželi. A to by jim nedovolovalo vykonávat jejich službu v chrámě. No a Pán Ježíš si z hory Olivy vybral just tuhle tu cestu. Ovčí branou. Nevyhýbal se místům, kde byli lidé, kterým něco zásadně chybělo. Lidem, kteří byli vyděleni ze společnosti. A nejenom ze společnosti jako takové, ale ze společenství církve. Bylo jim zapovězeno účastnit se bohoslužeb v chrámu. Byl tam kromě jiných nemocný člověk a byl nemocný 38 let. Znalci písma si možná vzpomenou, že to je přesně doba, kterou putoval izraelský národ z Kádeš Barneje, odkud vyslali ty zvědy a tam potom jim nevěřili a měli za trest putovat do zaslíbené země dlouhá léta, tak až potom k tomu potoku Zered putovali 38 let. Nevíme, jestli Jan měl na mysli tuto souvislost, možná ne, skoro si také myslím, že ne, že to tak nějak vyšlo, ale ta souvislost pro nás není až tak bez významu, protože
To je prostě kus života, kus cesty, kterou jdeme. A tento nemocný právě šel tento kus své životní cesty jako nemocný. To byl způsob jeho života. On už vlastně, myslím si, neuměl žít jako zdravý člověk. Musel se to potom učit. No a teď nám vlastně Jan vykreslí jako velice bizarní pohled. Ve sloupořadí obklopujícím tento větší bazén leží hodně ochrnutých, slepých, zkrátka nemocných všeho druhu. A na tom by snad ještě nebylo nic divného. To podivné se před čtenářem začne odkrývat při popisu toho, co se v tom rybníce děje. Jednou za čas se s vodou něco stane, co si tam probublá, a ta voda získá moc uzdravit úplně, ale jenom jednoho člověka. Kohokoliv, ale jenom jednoho. Čím to? Že by andělské lázně? Úplně nejstarší rukopisy, ten třetí a čtvrtý verš neuvádějí. V Bibli 21 byste nenašli čtvrtý verš. Ten tam prostě není. V ostatních českých překladech ten čtvrtý verš je. Ten čtvrtý verš zmiňující anděli. Jednou za čas sestoupí do rybníka jako do lázní anděl a voda tak získá moc uzdravit jednoho vyvoleného. Třeba podotknout rychlého vyvoleného. Co to tu je? Karlovy Vary pro anděly? A co víc, jsou to podivné závody, které se tam odehrávají. Dům milosti se mění v dům rychlosti. Je to jakýsi Richlard. Že? V jistém slova smyslu je to i dům naděje, protože ten jeden vždycky má šanci. Je to místo, kde vyhrává silnější. Silnější z těch bídných. Museli jste být dost zdraví na to, abyste mohli si nechat uzdravit svoji nemoc. Víte, ale to je něco podobného, jako když máte jít na chemoterapii. Musíte být dostatečně zdraví na to, abyste mohli dostat účinnou chemoterapii, aby to vaše srdce ku příkladu zvládlo. A tak než jdete na chemoterapii, pokud to znáte, tak to víte, tak jdete na všechna možná vyšetření, aby se ukázalo, zdali jste dost zdraví, abyste mohli být léčeni. Čím jste nemocnější, tím je menší naděje na uzdravení, alespoň u toho rybníka. A tak si kladu otázku, to si nemohl Hospodin udělat pořádek ve své andělské kohortě? Aby jeho andělé nevytvářeli tak nelidské podmínky u jednoho malého rybníka v Jeruzalémě? A nebo je tam měl posílat častěji, aby se tam koupali, aby to tam odsejpalo? No a aby toho nebylo málo v celém tom příběhu, tak Pán Ježíš, který tam přijde, si vyzobne toho jednoho jediného. Ano, byl tam dlouho a Pán Ježíš uviděl, že tam je dlouho, ale Pán Ježíš uzdraví jednoho. A ty ostatní tam ponechá na pospas očekávání anděla, který se přijde vykoupat. Chci tím naznačit, že ten příběh, tak jak ho čteme, tak jako, to není nějak vyhlazený příběh, který by nám snad zapadal do nějaké představy božského řešení naší lidské situace. A přece, u leccčeho z toho, co jsem právě teď komentoval, se musíme smířit s tím, že vlastně nevíme, co se tam dělo. Nevíme, jestli šlo o koupající se anděli, jestli to je nějaký starodávný mýtus. Nevíme, jestli tam šlo o nějaké probublání minerální vody. I tak ale, když byl ten jeden člověk úplně uzdraven a měl jakékoliv onemocnění, to musel být úžasný přírodní pramen. Nevíme, co se vlastně s tou vodou dělo a proč se tak dělo. Víme jenom, že se tak dělo.
Evangelista Jan dle mého soudu věděl víc podrobností, ale s ohledem na jeho záměr, totiž probouzet víru v Ježíše z Nazareta jako očekávaného mesiáše, se mu to prostě nezdálo důležité. A tak se s tím zkrátka musíme smířit, že ten příběh je takový trochu neurovnaný. A tak odsunujeme své všetečné otázky stranou a zkoušíme hledat evangelium. Evangelium božské a boží lásky. Rybník Bethesda, dům milosti, kde se odehrával nemilosrdný boj o uzdravení. A v této souvislosti se mi vybavily některé současné takové rybníky, takové Bethesdy. A teď rozumějte, nemyslíme tu Bethesdu, kterou má naše církev ve Chvalech. To je jistý pokus. A velice dobrý pokus o dům milosti. Vybavil se mi rybník, u něho šlehává množství těch, kteří očekávají nějaké to víření, aby co si pro sebe uloupli a ulevili vlastní paralýze. A tak se mi vybavil finanční rybník fondů Evropské unie. Kolik lidí lehává u bran a sloupořadí Bruselu, aby uzdravil svou zemi, své rozpočty a své osobní účty. A navíc, kdo nemá schopného člověka, jako ten ochrnutý, tak tam bude ležet pořád. A nemusíme chodit daleko do Bruselu, můžeme zůstat u rybníku státního rozpočtu. A tam, dobře, můžeme myslet na to každoroční porcování medvěda, předpokládám, že tušíte, co to je, že to jsou nějaké zbytky toho rozpočtu, které jsou předhozeny jako kořist poslancům, kteří z nich se snaží uloupnout něco pro ten svůj kraj, aby tam měli krásný fotbalový stadion, anebo nějaký akvapark, nebo cokoliv jiného, aby se mohli svým voličům ukázat, jak jsou dobří. To je jako u toho rybníka Bethesda, taková rvačka. O to, kdo si co uloupne. A nebo, a tady se možná ještě blíž posuneme k těm nemocným u rybníka Bethesdy a posuneme se k nám obyčejným lidem, on se mi vybavil i rybník zdravotní péče. U něho šlehávají v skutku nemocní a čekají na to, jestli se u lékaře či v pojišťovně co si zvíří a dostanou tu nejlepší péči, kterou potřebují. A my víme, že to tak není. A když potom najednou zjistíte, že vám pojišťovna neschválí lék, který vám doporučí lékař, tak se octnete v situaci, která není nepodobná tomu nemocnému u rybníka Bethesdy. Mimochodem, asi to víte, ale teď je nejlepší čas onemocnět. Jestli chcete onemocnit nějakou vážnou nemocí, tak teď někdy. A myslím tím na začátku roku. Protože teď ještě nejsou vyčerpány fondy. Teď je ten rybník plný. Ono se to málo ví, ale onemocnět rakovinou v listopadu je fakt potíž. Nikdo vám to nepřizná otevřeně. Střízliv. A je to tak. I tady hraje bezesporu svou roli to, že jak je důležité mít člověka. Ať už v té pojišťovně, anebo u lékařů. Brněnský sbor byl v tomto ohledu naprosto mimořádný. No, jsme měli lékaře, ředitele krajské zdravotní pojišťovny. Ale nevím, jestli toho někdy někdo využil. Když už jsem u alegorii biblického textu, pak bychom mohli uvažovat o onom ochrnutém, třeba v psychologickém slova smyslu. Kolik lidí je dnes emocionálně a vztahově ochrnutých, neschopných pohybu a touží po uzdravení, po pomoci, po tom správném člověku. No a od psychologické paralýzy bychom mohli dojít k duchovní paralýze, o které ale ne vždy my lidé víme. A tak se vlastně přibližujeme k evangelijnímu textu a příběhu samotnému. A zase
se nám vybavují otázky. Co má tento příběh společného s mým každodenním životem? V němž jsem ochrnutý, nejsem ochrnutý, čekám na pomoc, umírám. Jaké oprávněné naděje tento příběh vzbuzuje? Za co se můžeme a máme na základě tohoto příběhu modlit? A nebo tvoří ten uzdravený v tomto v začátku páté kapitoly, tvoří jenom kulisu toho, aby Pán Ježíš mohl v té obrovské části potom páté kapitoly se pustit do rozhovoru s židovskými představiteli o tom, kdo on vlastně je? U toho já se zastavím příští neděli, protože to je vlastně vyústění toho dnešního příběhu. Ten příběh je jenom kulisou pro to ostatní. Kde se máme v tomto příběhu vidět jako v zrcadle? K čemu jsme případně vyzýváni? Ten příběh je nabídnut naší víře. Už ten samotný příběh. Myslím, že on sám v sobě nese tu svou zvěst v tom, co se tenkrát skutečně stalo, když Pán Ježíš prošel tou ovčí branou. Potom i v tom, co se dělo v tom rozhovoru. A můžeme mít pořád na mysli, že Jan, když psal o 50-60 let později po těchto událostech své evangelium, tak to považoval za nutné, aby jeho církev někde na přelomu 1. a 2. století, aby byla svědkem právě tohoto příběhu. A tak zmíním tři věci, které v tomto vlastně kratičkém příběhu, kratičkém setkání se objevují. Ten první, mistr se nevyhýbá a vidí. Pán Ježíš se nevyhýbal žádnému místu. Pán Ježíš se, tak bychom to snad mohli říct, se potuluje všude. Nebojí se, že se nějak znečistí. Nebojí se rituálního znečištění. A vlastně mluví s každým, kdo se mu postaví do cesty, kdo se ho na něco zeptá, anebo dokonce on sám některé vyhledává, tak jako tady. Kdy se nevyhnul tomu místu bídy, chudoby, toho bizarního závodu chromých. A nejenže se nevyhýbá, on najednou si všimne toho jednoho mimořádného člověka, který tam je někde skrytý. Viděl 38 let utrpení a čekání. Viděl 38 let izolace, byť byl s ostatními lidmi. Viděl 38 let beznaděje na místě naděje a milosti. Viděl člověka, který byl osamocen a který řekl: Pane, nemám člověka, mohl bych být zdravý, kdyby mě tam dotáhl, kdyby měl alespoň, jak nám to říkají jiní evangelisté, ty dobré přátelé, kteří vzali toho chromého k Pánu Ježíši a když se pro zástup nemohli k němu dostat, tak mu rozloupali střechu a spustili ho dolů střechou. Pak tu střechu pravděpodobně museli zase nějak spravit. Nemyslím si, že to první, co bychom v tomto příběhu měli vyčíst, je nějaká výzva k naší akci. Myslím si, že tady je na prvním místě pro nás poselství v tom, že Pán Ježíš se přiblížil a přibližuje ke mně. Můžu se vidět v tom příběhu jako ten ochrnutý, jakkoliv se v něm uvidíme. Pán Ježíš se přibližuje ke mně. A může se přibližovat ke každému. Teď už může jako Boží syn. Když tady byl v těle pozemském, tak nemohl být všude na všech místech. Vidí mě u mého rybníka naděje, u toho rybníka. Samozřejmě teď to myslím metaforicky. Od něhož vyhlížím nějaké uzdravení. Ví o délce mých nenaplněných tužeb, ví o mých zklamáních, ví o
tak jak to církevní otcové říkají, neklidu mého srdce. To vůbec není samozřejmé, že my lidé poznáme neklid svého srdce. Že dokážeme nějak rozpoznat, co se s námi děje. Nevím, jestli jsem vám to říkal, když jsem před, už je to asi, no už to může být klidně 6 let, prostě přišla chvíle, kdy jsem musel navštívit jednu specializovanou lékařku a aby tak nějak jako diagnostikovala můj stav. V zásadě jsem k ní šel, tak dobře, už jsem jako cítil, že mi není dobře, ale tak pro zachování manželství manželka mě jako nutila, že bych měl k té lékařce jít, tak jsem tam šel a ona mi dala takový jeden papír a na něm bylo, já nevím, 25-30 otázek. A ona mě prosila, ať ho vyplním, ten papír. Tak já jsem ho vyplnil, ten papír. Ona se na něho tak dívá a říká, no tak já vám dám, pane magistře, ještě jeden papír a teď jak to opravdu je. Tak to už jsem se musel hluboce zamyslet. A když jsem to najednou začal číst, tak skutečně pomalu a začal jsem se zamýšlet, tak jsem zjistil, jsem se začal dotýkat toho, co vlastně o sobě nevím. A co jsem schopen já sám o sobě poznat. A co ne. A to byly takové věci, že jsem se v noci probouzel několikrát s tím, že jsem se celý třepal. A víte, tam byla jedna otázka. Chvějete se v noci? Ne. To bylo na tom prvním papíře. Taková jako přirozená odpověď. Já se vyspím přece dobře. A pak po druhé už to bylo jinak. Víte, to tím chci říct, že jako my to sami nevidíme, ale Pán Ježíš to vidí. Pán Ježíš vidí to srdce, to neklidné srdce, o němž my sami nevíme. A je to velké, velké požehnání, pokud ho objevíme. A tak mistr se nevyhýbá a vidí. A často vidí to, co my nevidíme. To je to první. To druhé, mistr se ptá, chceš být zdrav? Jak se mě vůbec může ptát na takovou věc? 38 let tady ležím a on se mě zeptá, jestli chci být zdrav. Jistě, že ano, o tom není pochyb. Jenže, pokud se dostanete ku příkladu do komunity bezdomovců, tak zjistíte, že oni už nechtějí měnit svůj život. Pro mě to bylo velké překvapení tohle to zjistit. Oni nechtějí změnit způsob života, jako většina z nich. Oni jenom chtějí, abychom je udržovali v tom jejich životě. Ať už to jsou všelijaké charitní projekty, prostě vařili jsme polévky v Brně, fajn. Sem tam jim člověk dá nějakou věc, kterou potřebují, když přijdou, na štědrý večer se udělá večeře. Ale jako pokusit se změnit jejich život tak, aby postupně s nějakou asistencí se oddlužili, potom začali někde bydlet, někde v nějakém domě na půl cesty, našli si zaměstnání a začali se živit. To ne. Oni jsou spokojení. Chceš být zdrav? To není tak hloupá otázka, jak se na první pohled zdá. Ale nemusíme zůstat jenom u bezdomovců, to je taková vyloučená skupina lidí, lectery a teď v úvozovkách normální člověk nechce být zdrav, uzdravit nemoc svého srdce a své vztahy. Nebo tedy chce, ale nějakou pilulkou. Nevím, jestli znáte ten příběh toho horolezce, kterému se uvolnilo lano a už tak jako tušil, že je na pokraji zřícení a tak jakési
V jakémsi zoufalství tam jako se podívá nahoru a vykřikne: je tam někdo, kdo by mi mohl pomoci? A ty z nebe se ozve hlas: ano, jsem tady, ale musíš se pustit, já tě chytím. Tak zamyslí: je tam ještě někdo jiný, kdo by mi mohl pomoci? Četl jsem vyjádření jednoho sociálního pracovníka, který pověděl, že se zařekl, že nepomůže nikomu, pokud ho nebude na kolenou prosit a škemrat, aby mu pomohl. To překvapí, takový výrok, ale když se nad ním začnete chvíli zamýšlet, a pokud máte zkušenosti s bezdomovci a s lidmi, kteří potřebují pomoc, tak zjistíte, že to má obrovský význam a obrovský smysl. Protože pomoci můžete jenom tomu, kdo si opravdu chce nechat pomoci. Zdá se, že Pán Ježíš to velice dobře věděl, že ta otázka, že i ten chromý jeho způsob života, 38 let tam leží a teď by najednou měl být uzdraven, tak bude on vůbec umět žít? Bude chtít žít? Pro něho to bude něco úplně nového. To je jako když přijdou lidé, tak u nás, já nevím, jestli 38 let může být někdo v kriminále, no a stačí 20. To potom neumíte žít, už si úplně odvyknete, bude na jiný způsob života. Já se vzpomínám, když jsem byl na těch svých dvojích vojnách, já jsem tam byl mimo jiné také jako řidič a víte, tam to bylo úžasné, tam prostě s jakýmkoliv autem jsem měl, jsem přijel, natankoval a odjel. Teď jsme měli jít do civilu a teď jsme si říkali, hele, teď musíme si dávat pozor, tohle u pumpy v civilu nefunguje, tam ještě musíme zaplatit. Prostě je potřeba se učit novému životu, když si zvyknete na jiný. A Pán Ježíš to věděl. Ale ten muž chtěl být zdrav. A on to tak vyjádřil. Tedy nemyslím si, že je samozřejmé, že někdo chce být zdrav. A proto ta otázka není hloupá. A stojí za to se jí zeptat. A nakonec mistr pobízí. Vidí, neštítí se, vidí, potom se ptá a nakonec pobízí. Ale to až chvilku později, ten muž odejde, tam se stanou nějaké věci a Pán Ježíš ho potom ještě vyhledá v chrámu s tím, že má potřebu doříct jednu věc. Najde ho a řekne: hle, jsi zdrav. Už nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. To uzdravení byl jakýsi jednorázový začátek. Tam došlo ke změně. Pán Ježíš i v našich životech působí změny, které se stanou okamžitě. Ale víte, my se musíme učit dál. Já už jsem dlouho neviděl pohádku, kdy si v dětství si pamatuju Roman z Kamenet, tam hrál princ a chuďas. A tam se někde vyměnili ten chuďas s tím princem a ten chuďas se stal princem, oblékli ho do těch krásných šatů a jenomže on vůbec nevěděl, jak se to má chovat. Než zjistil, kde je to pečetidlo v těch vlašácích, nebo co to tam bylo. Najednou vstoupíme do nové etapy života. A to nemusí být jenom etapa uzdravení toho, že někdo se dostane z kriminálu, ale to jsou i takové ty etapy v našem běžném životě. Tak se nám narodí děti, odejdou děti a teď přijdou nové etapy života a my zjistíme, že se musíme učit žít v těch nových etapách života. Že to neumíme. No a Pán Ježíš na tu novou cestu chromému pověděl tuhletu nápovědu: jdi a nehřeš víc. Má si dávat pozor na to, jak žije, aby žil v souladu se zákonem. Je to taky takové jako trošku zajímavé, že Pán Ježíš tam vyhledává člověka, který tam si jako to tráduje s tím lůžkem pod paží. Řekne mu, aby nehřešil víc, přičemž on vlastně hřeší tím, že nosí to lůžko právě v sobotu. I když
Popravdě Tóra to nezakazovala. Zakazovali to farizeové, kteří tu Tóru takto dopracovali. A tak bychom mohli povědět, že snad můžeme v tom slově jdi a už nehřeš více, že tam smíme vidět pozvání k životu s Pánem Ježíšem. Že jak žít život a nehřešit, tedy žít život ve svobodě, v té boží svobodě, je život následování toho, který ho uzdravil. Tam se začne, když bude sledovat toho mistra až ke kříži a potom ke vzkříšení a k životu první církve, tam se najednou začne dotýkat toho, jak žít a nehřešit. A já už se tady chýlím ke konci. To setkání u rybníka Bethesdy, tak jak ho popisuje Jan, nebylo nijak dlouhé a vlastně ani ten rozhovor nebyl nijak dlouhý. Otázka, odpověď, příkaz. Chceš být zdrav? No jasně, nemám člověka. Tak si vezmi svoje lůžko a jdi. A on šel. A pak ještě slyší to slovo, jdi a nehřeš víc. Myslím si, že tento krátký příběh, který nás zavedl na to relativně malé místo kolem rybníka Bethesdy, že nám může vykreslovat obraz společnosti, obraz nás samotných a vykresluje nám, jakou roli měl tenkrát, ale má i dnes Pán Ježíš. Každého z nás se ptá, zdali chceme být zdraví. Zdali chce být zdrávo nejenom naše tělo. Víte, to naše tělo se ten zdravotní systém jako postará. Jakkoliv jsem si možná trochu postěžoval na začátku, máme skvělý zdravotní systém. Nemáme si na co stěžovat. Pokud bychom se srovnali s naším světem, tak máme špičkový zdravotní systém. Ten se stará o naše těla, jak to jenom jde. I Pán Bůh se stará o naše těla. Ale namnoze od toho máme zdravotníky. No a co se sociálních důsledků všelijakých našich postižení týče, no i na to máme systém. V tomto ohledu je naše společnost, jakkoliv je sekulární, tak je prostě výjimečná. A tak nám možná zůstává to jádro evangelia. Chceš být duchovně zdrav? Nebýt infikován virem hříchu k smrti? Chceš být zdrav? I o mě a o moji věčnost, o mé duchovní zdraví má Pán Ježíš zájem. A když už to naše srdce uzdraví a uzdravuje, tak i nám říká, jdi a nehřeš víc. Tohle zazní ještě v jednom příběhu o 3 kapitoly dál. Tolik dnešní zastavení u první části toho příběhu. U toho, co ten příběh vyvolal, vlastně dlouhatánský monolog Pána Ježíše s židovskými představiteli. U tohoto rozhovoru se zastavíme zítra. Příští neděli. Je to jako zítra. Než se budeme mít příležitost modlit, budeme zpívat píseň 265. Píseň 260. Prostředí biblického příběhu bylo jiné. Ale jedno můžeme vnímat společně. Pán Bůh prochází těmi branami života, kde se nacházíme my. A vidí nás a uzdravuje nás. Jemu za to patří dík a chvála, že mu nejsme lhostejní. A tak je to ujištění pro nás i dodnes, dnes možná i s pozváním, a s otázkou, chceš být zdrav? Chceš, aby tvé srdce bylo zdrávo?
Je to otázka pro každého z nás. Sem tam každého člověka zabolí srdce. Postaňme, kdokoliv z vás se může modlit. Dnes budu mít jenom krátká oznámení. Dnes večer bude v 6 hodin online přenos Večer chval a modlité. Bude to z Církve bratrské z Českého Těšína. Připojíte se na webu cbtesin.cz, ale určitě to najdete, když si zadáte do vyhledávače Církve bratrská Těšín. Jinak bude během příštího týdne pravidelný program. Ve středu v 6 hodin bude biblická hodina, potom ve čtvrtek ve stejnou dobu setkání mládeže a v neděli se setkáme opět zde v 10 hodin na společnou bohoslužbu. Jestli má ještě někdo nějaké další oznámení či pozdrav chce vyřídit? Ano, Kubo? Já pozdravuju Ondrovi Molnárovi, kteří jsou teď nachlazení nebo musí být v karanténě, tak ještě nemohli přijít dneska, ale pozdravuji vás a doufají, že příští týden už přijdou. Děkujeme. Jestli už nikdo? Tak zaspíváme nyní společnou píseň z kancionálu číslo 334 a od písně proběhne. Každopádně, já jsem se zhodl domluval, že vám tady představím něco, čemu se věnuji teďka už od roku 2018 a možná vás bombarduji na Facebooku, pokud mě máte přátelé, takže víte, že to je projekt Neformu. Takže bych vám chtěl jenom krátce představit, s tím, že ten projekt existuje v roku 2018, jak jsem říkal, má dva hlavní cíle, jednak je rozšířovat povědomí jako problematice pornografie, o kterém se pořád mluví v dnešní společnosti poměrně málo, ale někdy se o něm mluví poměrně málo samozřejmě i v církvi. A zároveň ale chceme být jenom těmi, kteří ukazují, že tady je nějaký problém, ale chceme být součástí řešení, to znamená nabízet pomoc těm, kteří jsou závislí. Takže to je vlastně tak jako hlavní smysl. Když se podíváme na nějaké statistiky jenom pro vaši představu, jo, tak opravdu v té mladší generaci tak narůstá počet lidí, kteří sledují porno i jako mezi ženami, to znamená v mladé generaci věku 18 až 30 let je to třeba 79% mužů a 76% žen. Že se tam ty rozdíly začínají smazávat, tak kdybychom se bavili o generaci, která nebo o skupině uživatelů, která je největší, tak to jsou teenageři ve věku 13 až 17 let, přičemž první věk nebo průměrný věk expozice je 11 let, pátá třída základní školy. A zároveň vlastně i v církvi je to poměrně obrovský problém. Průzkum České evangelikální aliance z roku 2018 ukázal, že přibližně 43% mužů a 12% žen v církvi sleduje porno. Přičemž 85% všech respondentů byly velmi aktivní křesťané, kteří si několikrát do týdne dělali i stišení na Bibli. To znamená, kdybychom to zprůměrovali opravdu na celou církev, tak možná by se ty statistiky oproti tomu světu za stolik nelišily. Nehledně na to, to tady reálně poznamenané, že třeba 25% z těch respondentů dokonce ani nevěří, že pornografie by byl nějakým způsobem hřích nebo byl by to nějaký problém. Co se týče té nabídky pomoci, tak nabízíme především nějaký e-coaching zdarma, e-mailový e-coaching, kdy, když nám píše klient, tak se snažíme doprovázet tím procesem uzdravení, což může samozřejmě trvat několik měsíců, to znamená, je to poměrně dlouhý proces. A snažíme se teďka rozvíjet i místní podpůrné skupiny. Je to relativně novinka, my jsme to chtěli rozjet sice už před pár rokama, ale covid nám to trošku zbrzdil. To znamená, tenhle rok to teprve budeme rozjíždět trošku ve větším, ale v podstatě je to obdoba anonymních alkoholiků. Máme online kurzy, které všechno, co teda děláme, tak nabízíme zdarma, ať už obecní kurz o pornografii, nebo teďka jsme minulý léto vydávali 30 dní bez porna, což je takový nejkomplexnější kurz, provádí lidi právě celým tím procesem abstinence. A máme tam ale i kurz pro ženy, jejichž partnery závislí, jo, s tím, že i těmto lidem nabízíme nějakou podporu v podobě e-coachingu a pro vaši představu přibližně z dlouhodobého hlediska přibližně 20% všech našich klientů, tak jsou ženy. Jo, s tím, že 10% řeší třeba svoji závislost a 50% z nich řeší jakoby svoji závislost a 50% řeší závislost svého partnera. Nebo máme tam kurz pro rodiče, pro patrony, což jsou v podstatě kamarádi, když chtějí někoho doprovázet, tak jenom mají nějaký základní návod
a máme tam samozřejmě kurz pro vedoucí církve o tom, jakým způsobem to co tam třeba otevírat, řešit i v církvi. Jo, s tím, že ke všemu případně nabízíme i semináře, to znamená, i kdyby tady byl zájem uspořádat nějaký seminář jako pro mládež, pro rodiče, pro vedoucí, můžeme se domluvit, protože jsme co hodnice, tak je to nejmenší. A ještě pro vaši představu, vlastně, jak se vyvíjel počet klientů, tak v minulém roce jenom ukážu, nebo řeknu z důrazu, že jsme měli už 615 klientů, to znamená, vidíte, že každý rok to postupně narůstá. Není to podle mě tím, že by nutně přibývalo lidí, kteří jsou závislí na pornografii, i když to číslo taky jako konstantně roste, ale zároveň se rozšiřuje povědomí o tom projektu, to znamená, lidé nás více a víc kontaktují a s žádostí o pomoc dostáváme se víc do médií, takže to působí ten nárůst. Co se týče potřeb, to zmíním právě nějak tak jako nakonec, potřebujeme e-kouče. To je asi jako taková hlavní věc, kterou vždycky zmíním na prvním místě. E-koučové jsou dobrovolníci a nejsou to odborníci, kteří by jako měli vystudovanou psychologii nebo psychoterapii nebo něco takového. My sami si je teda zaškolíme, vzděláváme si je, průběžně je nějaký způsoby doprovázíme, máme tam teďka supervizní setkání třikrát do roka, jednou do roka máme nějaký extra další školení, jo, to znamená není, že bychom vás hodili do vody, ale pokud byste se chtěli zapojit a pomáhat v této oblasti druhým lidem, tak budu rád, když se zapojíte. A s tím, že momentálně aktuálně hledáme především teda muže, ženy se klidně můžou taky zapojit, ale máme nedostatek mužů. Životní příběhy, pokud jste si sami prošli závislostí na pornografii, sepsali byste to, tak to anonymně postujeme na našem webu. A zdůrazňuji anonymně. A je to nejštěnější sekce na našem webu, s tím, že lidi, když nám často píší o pomoc, tak nám píší ve stylu hele, přečetl jsem si tenhle životní příběh, ztotožnil jsem se s tím, protože si prožíval to samé, proto jsem se rozhodl, že vám napíšu. Já, to znamená, není to malá věc. Finanční podpora od roku 2020 jsme samostatná nezisková organizace, která neustále narůstá. Pro vaši představu, tak rozpočet na ten rok činí asi 1 200 000. To znamená, kdybyste nás chtěli podpořit, budu vděčný vlastně za každou částku, ať už jednorázovou nebo pravidelnou, tomu se ještě vyjádřím. Sdílejte to s druhými, to je to nejmenší, co můžete udělat. Sledujte nás na sociálních sítích, lajkujte to, jsme na Facebooku, Instagramu, na YouTube, když to budete lajkovat, sdílet se svými přáteli, dostane se ta informace, že něco takového existuje k někomu, kdo tu pomoc může potřebovat. A on nám napíše, aby se to třeba ani nedozvíte, ale vlastně mu to pomůžete. Jo, to znamená, to je to nejmenší, co můžete případně udělat, tak nás můžete podpořit. A samozřejmě v poslední řadě tak modlitby, ať už za to, jak se ten projekt rozrůstá, jak se dostáváme do médií a podobně, tak za to samozřejmě a tam ten projekt posouvat dál. A za proměněné životy za to budou určitě taky vděčný. A co se týče nějakých aktuálních potřeb, tak už jsem zmiňoval, že z těch nějakou potřebu nemůže. Z těch finančních prostředků, tak do toho rozpočtu nám chybí na jednorázových darek dožá přibližně 300 000 pro to na rok. A ještě bychom chtěli asi 8 tisíc měsíčně zvednout pravidelnou podporu. To má, jako kdybyste třeba posílali nejenom 200 měsíčně, tak samozřejmě to tím myslím, že by se to postupně bude naplňovat. A ještě jedna taková extra věc nad rozpočet ještě, tak momentálně máme možnost, už v podstatě podepisujeme smlouvu, nebo zítra budu podepisovat, na právo na knížku Good Pictures, Bad Pictures, dobré obrázky, špatné obrázky. V podstatě to jsou dvě knížky, jsou myšlené pro rodiče s dětma. Ta první je pro děti ve věku 3 až 6 let, druhá je ve věku 7 až 11 let v základní škole. A v podstatě je to superový nástroj, který vy můžete používat pro to, abyste děti varovali před nebezpečím pornografie, tím, že se tím opravdu můžu setkat všude, může to přinést kamarád do školy, dokonce i do školky. Jo, jeden kamarád, lektor, dokonce jsem slyšel příběh, že udělal krizovou intervenci ve školce, že tam dítě přineslo nezabezpečený tablet od rodičů a ostatním spolužákům tam pouštěl porno. Já to znamená, opravdu děti se s tím můžou setkat kdykoliv, v jakémkoliv věku dneska už. To znamená, tyhle knížky jsou skvělý nástroj, jak právě dělat nějakou prevenci, ale zároveň budovat důvěru mezi rodiči a dětmi, jak o těchto tématech mluvit a zároveň, že je OK o těchto věcech mluvit v rodině. Což, co se bude povídat v české společnosti, se máme pořád v této oblasti cvičit. Tak,
to je pro zatím všechno, když tak tam na stolečku potom jsou nějaké letáčky a potom mám s sebou asi ještě pět knížek, které jsme taky vydávali, to mít oporu, to znamená, kdybyste měli zájem si něco takového koupit a podpořit nás tady tím, tak určitě můžete, a kdybyste měli jakékoliv otázky, tak samozřejmě budu teda po skončení tady ještě k dispozici. Tak jo, díky moc. Já jsem rád, že to Pít připomněl. To je taková skrytá věc, která přináší někdy opravdu velice trpké ovoce. Já jsem to víc zažil ještě v Brně, než tady v Olomouci. Tak děkuju za tuhletu službu. Můžete zůstat sedět, se pomodlím. Pane Bože, i naše společnost má mnohé slabiny a máme příležitost se dostat k věcem, včetně našich dětí, které by měly zůstat v intimitě našich lidských životů na tom správném místě, kam patří. A tak zjišťujeme, že neumíme zacházet i s dobrými věcmi, které si nám dal. A moc prosíme za všechny, kteří upadli do té pasti závislosti. Děkujeme za ty, kteří se snaží pomáhat, zapítá za organizaci a prosíme o tvoji moudrost, tvoji milost a prosím dávej ji všem, kteří se snaží pomáhat. Amen. Tak tolik dnešní dopoledne, postaňme ještě ke slovu požehnání. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Ducha Svatého, buď a zůstávej se všemi námi. Amen. Amen. Pán Bůh s vámi.